Hurá. Takže inženýr Kraupur, do žádné diskuze ještě. Kraupur hnutí pro Prahu 11, jak už se tady v diskuzi ukázalo a ukázalo se v některých předchozích bodech, tak zase je to prostě protlačováno silou nějakého opatření rozpočtového v tomto případě a zastupitelstvo není dopředu seznámeno se záměrem, tím pádem by se zodpověděla spousta dotazů, které v té diskuzi vyplynuly. A ještě chci připomenout, ta vzpomínaná akce s tím bazénem, takzvanou 11 VS, když po letech potom auditující firma šla po těch dokladech, nikde nedohledala schválení toho záměru. Čili to si myslím, že to je ta zásadní chyba tohoto materiálu. Tak. Paní doktorka Zelenková, do žádné diskuze. Zelenková, hnutí pro Prahu 11. Já bych dělala upřesnění. Taky mi chybí materiály, protože jednak byla poptávka, je uvedeno, že to vyhrál, nebo nabídku podala, nejvýhodnější není ani, že vyhrála, nebo že byla vybrána, ale je tam daný dvě ceny, jedna se týká dotace 33 tisíc a celá cena je potom jiná, ani si člověk nemůže udělat úsudek o tom, jak ty finance, jak je to financování, kolik, na co bylo schváleno, na co bylo dáno peníze MHMP a na základě čeho došlo, že ta nabídka takhle vysoká. To znamená, že tento materiál se považoval za nedokonaný, neúplný a jako po nás požadovat, aby se to schvalovalo, když tam nemá úplný informace, třeba 100, ale škoda, že tam nejsou. Já v tom mám problém a budu se mi obtížně rozhodovat. Děkuju. Tak, děkuji. Závěrečné slovo předkladatele. Já si neodpustím jednu věc a to je potřebnost té haly. Já jsem, a určitě zdaleka nejsem jediný, kdo je bombardován, dotazy, kdy uděláme zase nějakou další halu, že spousta dětí nemá možnost tréninku, je to především florbal, ale jsou to i další sporty. Haly tady chybí, pokud vím, oba dva florbalové kluby, jak bývalý Herbarem, tak Chodov, uvažují o tom, že se sami také pokusí sehnat nějaké peníze a postavit si haly. Nejsou tady ty haly, je to potřeba a já s tím nemám problém s tou potřebností. Ale bylo tady několik dotazů pana Kose, takže já se budu ptát především asi pana Povlíka, případně se k tomu vyjádří někdo ještě další. První z těch dotazů byl, že je málo nebo vůbec řešená doprava, to znamená příjezd i parkování. Takže prosím, jestli se k tomu někdo může vyjádřit. Pardon. Tak já se toho vymu, tak já nic vám, ta ležáku vždycky byla myšlená jako hala pro školu. Ta nikdy neměl mý charakter vlastně haly, jako je na krytém vítězství, která v podstatě veřejná, která je tam zápasy, které přináší televize a tak dále. Tady ta hala s jimi rozměry samozřejmě je jako pro regulární hřiště na fotbal, právě speciálně, který je určitý hrát někde v tělocvičně. A to hlediště ani neumožňuje kapacitu nějaký publik nebo konání nějakých jakoby, velkých zápasů. To je opravdu pro děti, pro nějaký sportovní oddíly, ale jenom pro to, pro děti prostě. Jo, na ně má tu jiný charakter. Co se týká materiálu, tý varně jako hale jako takový, ten materiál o hale, kde byla popsána, byly tam výkresy, nějaká vizualizace, tady byly na konci minulého roku, když vlastně byla ta první soutěž, tak byly žádné do zastupitelstva. Já si teda dovolím, že jsem na ten jeden část toho ten materiál. A já přečtu vlastně teda celá anabáze teda té zakázky, což myslím, že snad odpovím všechny otázky pana Kose. Takže, přístavba kotlů dělali ze všech kampánů. Vyhlášení veřejné zakázky bylo dne 30.5.2017 na RNČ. Zadávací dokumentace byla uvedena na prostoru zadavatele. Jedná se o to první výběrový řízení od 5.6.13.7. V termínu pro podání nabídek si projektu dokumentaci vyjadlo 6 zájemců, čili celkem 6 firem se v tom prvním vyhlášení, 6 firem o to zajímalo. Nabídku pak vlastně podala jim jedna firma, byla to společnost TOS, a dala nabídku vlastně pod 50 milionů. To, ten způsob toho zadání byl právě zjednodušené podmínky řízení, kde vlastně umožňuje vybrat nabídky pouze do 50 milionů. Dá se z toho dovozovat, co to zajímalo 6 firm, ani jedna podala nabídku, že je možný, že u těch zbylých firm ta cena té zakázky vycházela výše přes těch 50 milionů a z toho důvodu nabídku možná nepodali. A říkám, to se dá jako dohodat, nemusí to být pravdou.
jediná nabídka. Vzhledem k tomu, že původní kontrolní rozpočet, který byl dva roky starý, byl stanoven na těch 29 milionů bez DPH. A teprve následně vlastně jako na povízi naší projekt tam vydal nový kontrolní rozpočet na 51 milionů 890 tisíc bez DPH. Tak z toho důvodu jsme si, že nechali zpracovat odborní kontrolní rozpočet od nezávislé projekční kanceláře. Reinvest, ta to vlastně zhodnotila na 50 milionů 400 bez DPH. Dále jsme si ještě nechali zpracovat posouzení té projektové dokumentace z pohledu hodnosti vybraných řešení, jestli tam nejsou nějaké luxusní věci, jestli prostě to opravdu ta cena je uměrná tomu tomu dílu. Část, budu teda citovat, cenu uvažované sportovní haly lze označit jako běžnou při použití standardních konstrukcí a míry na standardní vybavení. Dále třeba zmínit, že hala je navržena tak, aby svými rozměry vyhovovala všem regulím pro florbal, basketbal a volejbal. V případě zmenšení rozměru například by si se došlo k úspory finančních prostředků a hala by nadále mohla služit jako tělocvičná, ale výše zmíněné sporty by šlo provozovat pouze omezeně. Florbal pravděpodobně vůbec. Ta zakázka na té vybách debata jedna nabídka byla následně zrušena z toho důvodu, že byla jenom jedna jediná nabídka. Byla vyhlášena znova, aby byl větší vůči účastníků, bylo to byla vyhlášena jako otevřené řízení. Ještě vlastně přečtu tu část, vlastně, co bylo z toho odborného posouzení. My jsme si pak ještě vyžádali, vlastně úplně jsme posoudili jinou společnost na Umcentrum SRO, která se zabývá výstavbou sportovních hal, ať i nakupovacích a podobně. Ty nám na to dali tři varianty odhadu nákladů, kdyby to oni nějaký svůj projektové dodávali eventuálně. Přetlaková nafukovací hala v podobě vychází asi na 5,2 milionů. Varianta ocelové konstrukce plus opáštění PVC, což je nějaká plachta s možností demontáže PVC, 15,20 milionů. Varianta ocelové konstrukce plus opáštění se měčují panel od nám 35,40 milionů. Ale u té konkrétní haly je k těmto nákladům vlastně třeba přičít ještě náklady na přiložení vodovodů. Odhadem se jedná o částku 3 miliony. Součástí díla jsou měž komunikace, parkoviště a stanové úpravy, také zhruba 3 miliony korun. Dále náklady souvisí s úpravy prostor v rámci budovy školy, cca 1 milion. Takže zhruba asi 7 milionů jsou náklady, které nejsou prioritně jako na té nevýkajíte haly, jsou odvolných vyvolaných vlastně nákladů. A nyní vlastně v tom otevřeném řízení městská část dostala na celkem 3 nabídky. Já po ještě konzultaci tady právníkem vedle, tak bych není z toho nadšen, tak já přečtu ty firmy. Jedna firma, která nám dala nabídku, se jmenuje první Kejsta akciová společnost, Třince. Druhá společnost je TOST, SRO, TOST.cz, SRO, plný název. Poslední je společnost, název je to, je to spojení společností ERB Historia, zašli tam pán, je to spojení vlastně energie, plný a pánka akciová společnost, spolu Historia, CZA. Takže byly tři nabídky. A nejvýhodnější nabídku, která je těch výhodně z materiálu, což znamená nejhlednější, kdy se podala společnost TOST.cz za 50 500 000 Kč bez DPH, termín plnění do 200 kalendářních dnů od zahájení prací. Ještě možná tady nepadlo, co se teda týká i té vanny. U těchto objektů si městská časů jsou v režimu DPH, takže náklad městské části vlastně bude jenom ta částka bez DPH, DPH se nám bude vracet. Ještě doufám, že takto jsem tam zodpověděl všechny dotazy. Ještě tam navýšení toho rozpočtu o těch 25 milionů. Co tady jsem říkal, tam prostě byl rozpočet původní dva roky starý, kdy platí 29 milionů. Ceny byly takovýhle, dotázali jsme se projektanta, ten to nechal přepočítat, vyšlo mu tam asi 50,5. Překvapilo nás to, nechali jsme si pracovat posudek vlastně od té firmy, plus kontrolní rozpočet, úplně od jiných projektních kanceláře. To vyšel podobně, na základě toho byl stanovený ten první limit. Tu bych asi opakoval. Ano, já děkuju, já si myslím, že byly odpovězeny všechny dotazy, takže mě zbývá už jenom poprosit vás, abyste toto rozpočtové opatření schválili, abychom se mohli pustit i do výstavby této haly. Tak, děkuji. Jsou tu technické upozornění k návrhu usnesení. Už jsme, máme uzavřenou debatu. Tak prosím, kolega Dohnal. Dohnal Piráti, Hnutí Poprava.
Vzhledem k tomu, že jsem neviděl žádnou vizualizaci, nemůžu proto hlasovat. Děkuji. Tak, paní doktorka Zelenková, technickou nebo faktickou? Jsem toho na tom, že to, co bylo řečeno, mělo být součástí materiálu. Když to není, tak prostě jako kdyby to nebylo. Děkuji. Tak, inženýrko s technickou nebo faktickou? No, já si potřebuji ujasnit, jestli, protože tady byly dva rozdílní hlasy, jestli to je skutečně hala pro školu, anebo je to hala pro externí využití, a nebylo mi zodpovězeno, kdo tu halu bude spravovat, jestli škola nebo jeho městská majetková. Tak ještě pan předkladatel se zareaguje. Omlouvám se, je to pro školu, bude to součást školy a bude umožněno v nějakém množství, které se ještě musí domluvit mezi školou a městskou částí, aby tam trénovali i děti z jiných oddílů než ze základní školy Campanus. Takže ne, že tam budou si nějaké party starších pánů chodit zahrát fotbal nebo něco takového. Pro něco takového to bezesporu není. Takže myslím, že to stačí a prosím hlasovat. Tak, návrhový výbor. Návrhu usnesení můžeme hlasovat v radou předložené zemi, nejsou pozměňovací návrhy. Ano, děkuji, prosím, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 75, pro 25, proti 2, zdrželo se 3, nehlasovalo 6. Usnesení bylo schváleno, což znamená, že přicházíme k bodu 13. Rozpočtové opatření číslo 36/18. Poprosím o úvodní slovo pana starostu, jakožto předkladatele.